touch of a hand. Oh, me, I fall in love with you every single day. Námořnická modrá byla tématickou barvou školního plesu. Objevila se ne na výzdobě sálu, ale také na kravatách mladých pánů z devátých tříd. Ti se společně se svými elegantními partnerkami postarali o slavnostní přetančení. Ona to asi nebude úplně polonéza, jako v pravém slova smyslu, protože polonéza je takové chození, proplétání, ale je to spíš o chození. Ale děti chtěly prostě takový moderní tanec. Ono už se mi to stalo před pár rokama, že děti už nechtěly tu klasickou polonézu a chtěly to tak spíš přetančení, by se to dalo nazvat. Takže děti donesly hudbu a já jsem se s tím pokusila porvat. Teda děkuju všem, co mě v tom pomohli. To znamená dcera, i ty děti, vlastně i ten jejich přínos, co si vzpomněli, a dali jsme to tak dohromady, aby to ladilo s tou hudbou. Takže já bych řekla, že to není polonéza, je to takové přetančení k tomu, tak na valčíkový jako krok, no. Vy jste také třídní učitelkou těchto deváťáků, jak byste je zhodnotila jako třídu, jak na ně budete vzpomínat? No, jsou chvilky, kdy jsem si myslela, že asi někdy i ve špatném, ale sama jsem se teďka přesvědčila, hlavně asi při tom nácviku té polonézy, že člověk do toho jde tak trošku jak k vlastním dětem. A čím se to blížilo ke konci, tak už došlo takovým tím lítostivým scénám. Takže člověk asi někdy to vidí černě, někdy růžově, ale asi vždycky ta třída za ty roky, co s nima je, nebo ten člověk, co s nima tráví, nemůže vzpomínat ve zlém. To se prostě všechno smaže, to je jak v životě. Jak budou na školu vzpomínat, jsme se zeptali samotných deváťáků. Já si myslím, že naučení asi ne, no, ale ten kolektiv určitě byl dobrý a doufám, že se někdy sejdeme i nadále. Jak dlouho jste nacvičovali polonézu a jak jste spokojeni s vaším vystoupením? Tak polonézu jsme nacvičovali zhruba od září s panželkou Cyprisovou a jsme hrozně rádi, že na nás měla trpělivost a myslím si, že se nám to hodně povedlo. Školní ples střídavě hostí obec Tvrdonice a Kostice. Tentokrát příjemné zázemí plesu poskytla Kostická sokolovna. Sdružení rodičů, přátel a dětí školy máme jedno společné, takže jeden rok se přesouváme do té obce, jeden rok do té obce. Funguje to tady už léta, Tvrdonice, Kostice, nikdo s tím zatím neměl nejmenší problém, takže máme to tak zavedeno. Jakým způsobem se podílí obec Tvrdonice na organizaci plesu? Obec Tvrdonice, pokud samozřejmě je ples ve Tvrdonicích, poskytuje prostory, přispívá do tomboly, dárky, samozřejmě i když je ples v Kosticích, i když je ples ve Tvrdonicích, je to úplně jedno. A to, co škola potřebuje, tak samozřejmě si dá žádost nebo po domluvě. Rodiče i obec jsou ochotní samozřejmě se podílet na přípravách, na jakýchkoliv potřebách, i když je to ve Tvrdonicích nebo v Kosticích. Na organizaci této slavnostní události se podílí jak vedení školy, tak samotní žáci a samozřejmě sdružení rodičů. Jako na každém správném plese, ani tady nemohla chybět bohatá tombola a živá kapela. Protože máme přetančení dvakrát, takže vlastně další program tu není, jenom tedy hudba, tombola a končíme, protože je to školní ples, tak končíme půlnocí. Hraje nám tady Midnight Express, my jsme na ně už zvykli, jsou to z Brna, hrají hlavně modernu pro ty mladé, takže jsme s nimi spokojeni už několik let. Já se zeptám na tombolu, kdo do ní přispěl, kolik je v ní cen? Cen je tam asi 216 v malé tombole, ve velké přes 20. Přispívají nám samozřejmě podnikatelé místní, rodiče tančících žáků, učitelé, takže tombola je opravdu hojná.